tím se natočí, abys měl za 20 let vzpomínku. Ahoj. Čau. Je to jeho vínko, no krásný. Tej den jsem ho držela. Dobře ke kávě. Čau. Čau. Nazdar, čau. Čau. Děti, kuk na mě, všechny, kuk, kuk. Krásný. A už je tam, už je tam. Tý chleba, no to je zázrak. Když pijí taky chleba. Dobrej. Povídej. Kdybyste chtěli někdo chili, tak tam máme dobrý chili, veď, Vaši Václavě? Jo, přinesu. Tady právě házím, pak si tam mám takový. Potom mě nevím. Ostrý na tě takhle odnes. Ojojoj, jsou se pusinky, už to lítá. Tyhle. To jsem nestihl, ale škoda. Dneska koncert na hřišti. Jmenou se Chicken Hell, jsou to tři holky a hrajou pro tohle. U školy na hřišti fotbalovém, tam byl dneska nějaký turnaj. Haně je něčí ten červený. Všechny baterky, které vole jsem našel. Máte tu rýmičku, ty máte tu koronu, ty vole, to neblbnete. Tak jako nemusíte si dávat pusinky na pusu. Mami, je to ukázka. My tu máme děti. Tak já vezmu dost to do... Ukázka. Bájo. Furt stejný, furt stejný. Vašiku, ještě než jsi znal šau, tak se líbal zelenou furt. Tvoje tvář je plná stupňů. Ale na mínu. A pozor. Řidičů sanitér.
televiny, ale už jsou na branci. Ztratili glanc, glanc od nás odvrátí. Co je to, nemám šajn. Je to, je to vlastně. Já vedně od whisky, stoulím po bojkem, jak starý pěťeň. Obloju nosím, ty na tým jsou celý. Tak kopírový vedli, ať tam slovy čeká. Za mnou výschody do ne, až řeka daleká. Do nebeskýho báru, u nás uchodu má. Se půjče sama. Kopírový vedli. Ahoj! Pan soused. Všechny bety od whisky vypětí. Ustavili na lovce ukrytí. Někde v suchu tu svojí whisky pít. Někde tu dál si dneska na krku lasový. Čekáme na refrén, jo? Já tohle umím. Já taky. Kopni do tý bedny, ať pan se to nečeká. Já to umím. Sucho daleká, do nebeskýho báru, já sucho v krku mám. Tak kopni do tý bedny, ať na cestu se dá. Oni to neumí, že? Ne, to měla být pauza. Jak se to dělává? Ukaží mi to, ty bedny zatáčí. Já nevím, jestli něco natáčí. Držet na místě. Já jsem ti natočila video, o kterém se ti nezdálo. Až řeka daleká, do nebeskýho báru, já sucho v krku mám, tak kopni do tý bedny. A na cestu se dám. To neu. Zase to zkazil. Zase. Můj čumínky leží. Horečka vyvádí. Já do města by zajel. Ni pryč. Kam? Pryč, jako úplně pryč. Půjčil jsem tramal, tak když dveře zavíral. Pojdu se vej a pozhasínám. Odhodím dret. Co bude rád. Čtvrt na pět a končím Apaluchu 2020, jo? Zase příští rok. Zase za rok. Čau.
tam tvak. A nabíjíme, nabíjíme. Čau, šťastnou cestu, žijte si dovču. Tak sír, Vladě už jdi tam k ním. Čup. Tak sír. Já se vás musím natočit, protože až vám bude za 20 let, o 20 let víc, tak budete koukat. Budeme se všichni divit, jak jste byli malinký, jak jste byli roztomilí. Tak krásná, ty všichni mávejte. Máváme, máváme, máváme. No to je krásný. Je hodně. Tak, já si myslím, že se tam všichni takhle vyjdete, jako ono to má docela záběr, ale... Radši to tam takhle objedeme celý. Mám to záběr až dozadu, jo? Já jsem to dělal i tam Lucky? Já se nekoukala. Já si to radši udělám víc záběrů, pak se to vystříhám.